Jako první vystoupí paní Marcela Munzarová z firmy Nanovia. Ta nás seznámí s již existujícími přínosy nanotechnologií pro život lidí se zdravotním postižením. Prosím. Tak, dobrý den. Já moc děkuji pořadatelům za pozvání. Opravdu vám teď ukážu něco, co je spíš budoucnost. Svět handicapovaných spoluobčanů má svoje specifické potřeby a pravidla. Doufám, že i nanotechnologie nějakým způsobem budou v budoucnosti prolínat a vaše potřeby naplňovat a pomohou vám a usnadní vám ve vašem váš život a ve vašem životě. Snažila jsem se vybrat takové jakoby zaměření těch nanotechnologií, které skutečně se vás nějak může osobně dotýkat, protože mnoho věcí je spíš technicky zaměřených aplikací, technicky zaměřený vývoj, takže tohle jsou věci, které nějakým způsobem můžete už dnes vidět, setkat se s nimi, využívat a mohou být pro vás alespoň drobným přínosem. Obecně o nanotechnologiích, nanomateriálech se poměrně hodně hovoří. Řekla bych, že Česká republika je fenomén v nanotechnologiích, pak v další části vám o tom řeknu víc. Pro ten začátek bych vám jenom chtěla alespoň jednoduše vysvětlit, jaký je rozdíl mezi nanomateriály a nanotechnologiemi, protože mnohdy to lidé zaměňují a ty pojmy se poměrně pletou. Takže nanomateriály jsou skutečně materiály, na které si sice můžete sahnout, ale nemůžete je vidět, nemůžete je cítit a ani je nemůžete vážit a jinak hodnotit, tak jak jsme obvykle jako my lidé zvyklí. A možná dokonce bych řekla, že občané s nějakým postižením tady v tom jsou podstatně vnímavější, než my jednotlivci vybavení všemi smysly. Takže jsou to materiály, které prostě se pohybují v nanostrukturách. Nanostruktury jsou řádově od 10 nanometrů do řekněme jednoho mikrometru, alespoň jeden rozměr těch materiálů je někde v této hodnotě, to znamená někde mezi 10 až 100 nanometry. Když už se blížíme k 1000 nanometrům, tak se blížíme k mikrometrům. Ani mikrometr ještě nemůžete vidět svým lidským okem. Nikdo z nás si neumí opravdu představit, co to je nanorozměr. My se na to díváme mikroskopy, ale jak říkám, nemůžeme to vidět, nemůžeme se toho dotknout, nemůžeme to cítit ani nijak jinak vyhodnotit lidskými smysly. A na tom obrázku vidíte, jaké vlastně přírodní entity se pohybují v těch rozměrech nanomateriálů. Takže se bavíme někde o nějakých virech, které jsou v té jednotce nanometrů. Jakmile už se dostáváme k bakteriím, které třeba můžete vidět pod lékařskými mikroskopy nebo v nějakých laboratořích celkem běžně, tak tam už se pohybujeme nad rozměry nanomateriálu. To už je pro nás něco, co je poměrně veliké. Jak se dostáváme k buňkám, tak buňky jsou opravdu velmi velké v porovnání s nanomateriály. Vidíte tam potom na konci je ten tenisový míček, který je oproti 10 na druhou, někde v rozměru 10 na osmou. Je to něco, co si prostě neumíme představit našimi lidskými smysly. Nanotechnologie potom jsou procesy, které tyto nanomateriály vytvářejí, využívají je, aplikují je v nějakých výrobních procesech, produktech a svým způsobem využívají tu specifickou vlastnost toho rozměru nanomateriálu. Dole na tom obrázku vidíte, jaký je rozdíl mezi lidským vlasem, což je to silné nanovlákny, které jsou pod tím jakoby prokreslený v té struktuře a je tam potom vlastně nějaké pilové zrno, nevím úplně, asi travní pilové zrno. Takže opravdu je velmi jakoby složité si představit, jak vypadají nanovlákna nebo nanočástice. Nanostruktury jsou různé.
Já pracuji ve firmě, která se zabývá nanovlákny, nicméně velmi známé je využití nanočástic. To jsou věci, které už se používají v tom průmyslu řádově několik desítek let, tak řeknu 2 až 3 desítky let, zase ne jako 8 desítek let. Jsou to různé nanočástice kovů, převážně stříbro, zlato, platina a všelijaké oxidy. To jsou věci, které už se ve vašem běžném životě asi se s nimi setkáváte. Jsou to různé produkty. U našeho stolečku můžete potom vidět třeba produkty s obsahem nanočástic stříbra, které se používají jako antibakteriální nástřiky na povrchy nebo na oděvy. Jak už jsem řekla, my se zabýváme nanovlákny. Nanovlákna zásadně rozdělujeme na polymerní a organická. Naše firma se zabývá polymerními vlákny. Vidíte v té struktuře těch různých přízí nebo nití, nebo tak nějak by tomu řekla laická veřejnost, že ta polymerní nanovlákna jsou v podstatě nekonečná, těžko tam najdete nějaký konec. Anorganická nanovlákna jsou víceméně kratší nanovlákna, ale stále ještě mají vlákenný charakter, to znamená, nejsou partikulární. A tato vlákna mají definovanou, řekněme, délku a vidíte tam spoustu těch konců, jak ty vlákna jsou rozlámaný. Potom velmi často se asi setkáváte nebo občas se setkáváte s pojmem nanotrubice, což převážně bývají uhlíkové nanotrubice, používají se k vystužování všelijakých polymerních matric a v případě využití nanotrubic se vlastně využívají k výrobě kompozitů, které mají vysoké pevnostní charakteristiky, ale zároveň jsou velmi lehké. Hodně se to v budoucnosti pravděpodobně bude používat u sportovních prostředků typu kola, lodě a podobné věci. Určitě se s tím budete třeba setkávat v případě nějakých vozíků nebo nějakých pomůcek pro pohybově handicapované občany. Aplikační oblasti nanostruktur jsou opravdu velmi rozsáhlé. Počínaje elektronikou, velmi rozsáhlou oblastí je zdravotnictví, o tom pak bude mluvit kolegyně v následující přednášce. Strojírenství, tam se to hodně týká právě těch všelijakých povrchů, obráběcích nástrojů. Naše firma se hodně zabývá výrobky pro textilní průmysl, ale další je optický, automobilový průmysl, vojenská oblasti vojenství a životního prostředí. Hodně se naše nanofiltry nebo nanomateriály nebo nanomédia filtrační používají pro filtraci vzduchu nebo filtraci kapalin. Čistí se s tím vzduch v průmyslových oblastech a filtruje se třeba přesto voda. Naše společnost je součástí nanoasociace, je to asociace výrobců nanotechnologií. Určitě v případě vašich možností se podívejte na stránky nanoasociace.cz, kde najdete spoustu zajímavých odkazů na různé produkty, které se vám můžou hodit v domácnosti. Prostě jsou to produkty pro spotřební život a určitě je můžete využít a je tady hodně firm, která prostě vyrábějí konečné produkty. Asociace má v tuhle chvíli 19 firem, dalších 15 až 20 firem jsou firmy, které jsou aktivní v oblasti nanotechnologií, nanomateriálu, ale nejsou členy asociace. Asociace se zabývá aktivní osvětou v oblasti nanotechnologií a pořádná vlastně pro osvětu využívá projekt Česko je nano, který v podstatě je jak v České republice. První nanoden byl vloni v Liberci, teď se připravuje příští týden nanoden v Brně a další nanodny se pořádají v zahraničí. Tam je to spíš zaměřený na vyhledávání obchodních partnerů. Na stránkách nanoasociace taky najdete aktuality z nanosvěta. Myslím si, že to může být poměrně zajímavý jakoby pohled do trošku jiného světa. Co se týká, teď přejdu, to byla taková obecnější část té prezentace, teď vám řeknu konkrétně něco o různých nanomateriálech, které vyrábí naše firma nebo jiné společnosti. My se zabýváme textilními lamináty. Tyto lamináty se využívají pro výrobu obličejových masek, vzorky tam můžete vidět u toho stolečku, pro výrobu antialergických lůžkovin a povlaků. Využíváme tady vlastně a materiály pro okenní ventilaci. To jsou věci, které se vám můžou hodit v domácnosti. Spoustu zdravotně postižených má kombinovaný handicap s různými alergiemi, které se obvykle, ty alergie jsou proti prachovým roztočům, které bývají v lůžkovinách, anebo proti pilu. Takže
jak ty antialergické lůžkoviny, tak ty materiály pro tu okenní ventilaci můžete využít v domácnosti a řekněme usnadnit si ten váš život a trošku si zlepšit ty svoje zdravotní podmínky v každodenním životě. Ty nanovlákna nebo nanovlákené struktury, už vlastně vidíte to na tom spodním obrázku, strukturu nanovlákené vrstvy, využíváme vlastně ten fyzikální princip fungování té nanovlákené vrstvy, to znamená, je tam malá velikost pórů, takže se přesto dobře filtruje, ale zároveň je vysoká porozita toho, té struktury, takže ta umožňuje zase poměrně vysokou prodyšnost, protože přes ty masky přece jenom nejenom, že potřebujeme filtrovat, ale hlavně potřebujeme dýchat a ty lůžkoviny v té posteli taky potřebují být poměrně dost prodyšné, aby jsme se v tom nepotili jako v igelitovém pytli. Na druhou stranu s těmi lůžkovinami máme už poměrně historickou zkušenost, prodávají se na českém trhu už zhruba 2 roky a celkem je na to dobrá odpověď nebo responze těch uživatelů, protože opravdu ty jejich zdravotní problémy eliminují, snižují a usnadňují tím život těch pacientů. Obličejové masky, naše firma je výrobcem těch textilních materiálů, to znamená, nevyrábíme ty konečné produkty, jako jsou obličejové masky a ty povlaky a lůžkoviny. Takže vždycky u té kategorie máte potom, a je to i v těch přednáškách a vlastně i v tom přednáškovém bloku uvedeno odkaz na firmy, které vyrábějí konečné produkty a v jejich e-shopech můžete ty výrobky koupit. Obličejové masky a respirátory vlastně umožňují záchyt 99% virů a bakterií a zároveň jsou velmi dobře prodyšné. Tyto výrobky v České republice si kupují převážně třeba lékaři typu dentisté, veterináři, případně potom je tady pár nemocnic, které to odebírají pro infekční lůžková oddělení. Jinak si to můžete koupit pro svoji vlastní potřebu v případě, že je zrovna období virových epidemií nebo že někam cestujete a bojíte se nějaké nákazy. Výrobky v podstatě můžete koupit na 2 e-shopech, takže můžete se i podívat, kde kdo nabízí lepší podmínky. Antialergické povlaky a lůžkoviny zase slouží pro alergiky, zabraňují průniku alergenů z lůžkovin, z lůžka, vlastně chrání madraci proti tomu, aby byla kolonizovaná alergeny nebo respektive těmi prachovými roztoči. V případě, že si ji koupíte novou, určitě se vyplatí tahle ta investice pro lidi, kteří opravdu tu alergii mají diagnostikovanou, anebo pro lidi se sníženou imunitou, protože samozřejmě ty alergeny jsou velmi nepříjemné a ten zdravotní stav zhoršují. Zase jsou tady prostě 2 firmy, které vlastně v České republice to vyrábějí, zpracovávají ty naše materiály, vyrábějí ty povlaky a lůžkoviny na české rozměry, takže nemusíte potom přizpůsobovat třeba ty povlaky a řekla bych, že jsou za poměrně přijatelné ceny. Také materiál pro okenní ventilaci je něco, co můžete aplikovat v podstatě v každém bytě, který máte nebo kde žijete. Zabraňují průniku pilu, je to důležité, ale nejenom pilu, je to i vlastně proti prachu. Je to důležité ve městech, ve městských aglomeracích nebo potom zase v případě, že vlastně bydlíte na vesnici a opravdu ta bříza vám kvete pod oknem. Je to třeba příjemné i z toho důvodu, že ta domácnost nemusíte každý den utírat prach a nevidíte všude žlutý pil, což je vždycky tak období asi tak toho jednoho měsíce, kdy to všechno na jaře kvete. Naše firma se hodně zabývá výrobou filtračních médií. Tyto média se využívají hlavně v technických oblastech. Jsou to filtry pro turbíny, jsou to filtry pro průmyslové výroby. To je něco, s čím se asi nesetkáte, takže to tady je tak jenom okrajově. Další výrobce v České republice, který vyrábí nějaké nanomateriály, je firma Advanced Material. Ta se zabývá výrobou nanočástic oxidu titaničitého a jeho využitím v nátěrových hmotách. Tento materiál má specifickou vlastnost a ta vlastnost spočívá v jeho fotokatalytických schopnostech. To znamená v okamžiku, kdy ten materiál je vystaven vlastně záření, UV záření, tak je schopen ten materiál vlastně vyvíjet biologickou aktivitu a ničit veškeré choroboplodné zárodky typu bakterie a viry a zároveň rozkládat vlastně partikulární prachové nečistoty v ovzduší. Firma Advanced Material nabízí vlastně nátěrové hmoty pro interiéry a pro fasádové omítky. Určitě je zajímavé, koho to zajímá, podívejte se na jejich webové stránky, mají tam vlastně
vlastně popsané tu funkci a opravdu ty nátěrové hmoty fungují a zlepšují prostředí jak v obytných prostorách, tak vlastně i nějakým způsobem čistí venkovní ovzduší. Vím, že už celkem úspěšně aplikovali tyto nátěry v několika školkách, zdravotnických ordinacích a už mají i prokazatelný efekt aplikací těchto nátěrů, na, řekněme, nějakou, mají nějakou statistiku nemocnosti třeba dětí ve školkách. Další firma, která se zabývá výrobou nanomateriálu nebo materiálu s nano obsahem nanočástic, je firma Jimmyplet. Oni vyrábí antibakteriální nanopleteniny se stříbrem. Tyto pleteniny se využívají k výrobě sportovního nebo spodního prádla. Určitě jsou vhodné pro sport, ale myslím si, že jsou třeba vhodné i pro lidi, kteří dlouhodobě třeba sedí na vozíku nebo prostě mají větší část dne prosedí, protože tato úprava vlastně umožňuje jakoby eliminuje ty problémy spojené s pocením. Další firma, která využívá nanostříbro, je firma Nanotrade. Používají opět vlastně příze s funkčním stříbrem, kde ty molekuly stříbra jsou ve vláknech a využívají tyto příze k výrobě spodního prádla, triček, termoprádla. A potom vyrábějí impregnační roztoky pro úpravy povrchu. Myslím si, že to prádlo je opravdu velmi dobré třeba pro sportovní aktivity, pro turistiku, pro jízdu na kole. Opět impregnace povrchu, záleží to samozřejmě, jak moc chcete mít v té domácnosti, prostě všechno ošetřené antisepticky. Nicméně třeba je dobré to používat tam, kde máte zvířata, které běhají venku a podobně, tak třeba vystříkat tím ten jejich pelíšek. Další prostředek, který nedávno uvedli na trh, je vlastně i veterinární přípravek na ošetření poranění kůže, kde opět zase využívají stříbro jako dezinfekční prostředek. Takže to je všechno z mé části o nanomateriálech a úvod do nanosvěta. A teď předám slovo kolegyni Janě Růžičkové, která vám vlastně tady ukáže budoucnost využití nanovláken hodně ve zdravotnictví, což asi se vás týká možná i víc. A pokud byste měli nějaký dotaz na paní Munzarovou, ponechte si ho prosím v hlavě a diskuze bude otevřena po těchto dvou příbuzných příspěvcích. Dobrý den, také bych ráda organizátorům poděkovala za pozvání. Jak bylo již řečeno, jmenuji se Jana Růžičková a svůj příspěvek jsem zaměřila spíše na použití nanovláken v medicíně. Jenom stručně představím naši firmu, my jsme teda firma Pardam, také se zabýváme přípravou nanovlákených materiálů, ale spíš pro ty technické aplikace. Pracujeme s dvěma technologiemi, s elektrostatickým zvlákňováním, ale tam spíše na laboratorní úrovni a s odstředivým zvlákňováním, které probíhá buď z roztoku nebo staveniny. Jsme schopni vyrábět, jak vidíte na obrázku, takové ty tenké membrány a nebo vatovité nadýchané materiály. A to děláme buď v rámci výzkumu a vývoje, nebo v rámci už nějaké průmyslové výroby. A vyrábíme tedy anorganická a polymerní nanovlákna. To si myslím, že pro úvod bohatě stačí. Spolupracujeme s řadou firem, mezi jinými třeba s firmou Hetřida na vývoji speciálních nových vysoce bezpečných a vysoce výkonných litium-iontových baterií, s firmou Sakopa na vývoji bazénových filtrů a ještě spolu s Vysokým učením technickým v Brně jsme vyvinuli speciální pipetky, které selektivně vychytávají různé látky, ale tak to asi úplně nesouvisí s tématem. Tak. Zdravotnické aplikace nanovláken. Těmi nejběžnějšími materiály, které se vyvíjí, jsou materiály pro tkáňové aplikace, k tomu se ještě dostanu, systémy řízeného doručení léčiv, speciální kryty ran, antiadhezní membrány, různé chirurgické síťky a tampony a výplně různých tkáňových defektů. Tak, tohle je příklad tkáňového inženýrství. Na obrázku A vidíte takový tubulární útvar. To už je nanovláken cévní štěp před implantací. Na obrázku B už byl implantován podkanově, je to na jedné z největších cév, což je břišní céva. A potom na obrázku C už je po implantaci. Řada lidí má poškozené cévy, a to už, ať už vlivem různých onemocnění nebo nějakým vlivem nějakého traumatu. Takže tohle je jeden z materiálů, který se vyvíjí pro tyto aplikace.
Dalším příkladem tkáňového inženýrství je umělá nanovlákenná průdušnice, která už byla úspěšně implantována v roce 2011 asi 35-letému pacientovi ve Švédsku. Na prvním obrázku jsou vidět ty nanovlákené trachy ještě před osazením buňkami, na druhém snímku už jsou po osazení buněk těsně před implantací. Tak, na dalším snímku vidíte nanovláken scaffold. Scaffold se říká těmhletěm tkáňovým konstrukcím, ať už z nanovláken nebo z jiných materiálů. Nejdůležitější asi obrázek C, obrázek D. Na obrázku C je vidět poškozený nerv a na obrázku D už je ten nerv po aplikaci nějaké nanovlákené konstrukce. Na spodních obrázcích EFGH je vidět, jak do toho nanovlákeného útvaru už pomalu prorůstají různé buňky. V podstatě smyslem je, aby ta konstrukce fungovala, dokud neprorostou buňky a následně se rozpadla, aby tam ta konstrukce nepřekážela. Na dalším snímku je vidět příklad nanovlákeného chrupavkového implantátu. Zase na obrázku A máte snímek, kde jsou čistě nanovlákna a pak už jsou osazená buňkami. V podstatě chrupavky se velmi těžko hojí, velmi těžko opravují, proto vznikají, nebo se pracuje na vývoji různých implantátů, které by obnově té chrupavky napomohly, které se pak osadí chondrocyty a následně implantují třeba do kolene. Další příklad tkáňového inženýrství je nanovlákený kostní implantát, který je vidět na obrázku C. Tenhle byl implantován do femuru zatím nějaké myšky. Tak, to bylo stručně shrnuté tkáňové inženýrství. Těch aplikací je mnoho a stále přibývají. Další možnosti využití nanovláken ve zdravotnictví jsou speciální krytirán. Ten krytirány by měl propustit kráně vzduch, aby se ta rána mohla hojit. Zároveň pokud jsou tam nějaké tekutiny, ať už krev nebo exudát, by měl tyto tekutiny sorbovat. Případně pokud jsou v něm nějakým způsobem začleněny léčivé látky, tak by měl ve správném čase uvolnit. A odfiltrovat samozřejmě bakterie a viry. Ty funkce záleží na použitých materiálech a řada vědeckých týmů je dneska vyvíjí. Speciálním typem krytůran je antiadhezní membrána. K tomu se dostaneme, protože ne každé srůstání, pokud jde o rány, je žádoucí. Velice často v případě, když se operuje v dutině břišní, se stává, že poškozené orgány přirůstají k okolním tkáním, ať už je to stěna té dutiny břišní nebo jiné orgány. Na obrázku vidíte, jak ty adheze vypadají. Jsou velmi nežádoucí, protože mohou způsobit spoustu zdravotních komplikací a vyžadují to reoperace. Proto se vyvíjí speciální krytirán, kterým se říká antiadhezní membrány, které zabrání tomu, nejenom, že ošetří ten povrch toho poškozeného orgánu, ale zároveň zabrání tomu, aby tam ty adheze vznikaly. Tak. Další možností použití jsou systémy cíleného, respektive řízeného doručení léčiv. Velice často se stává, že třeba chirurg odoperuje karcinom a z nějakého orgánu nebo z nějaké tkáně, ale může se stát, že ne všechny ty rakovinné buňky jsou odebrány. Proto následuje ta následná léčba, ať už je to chemoterapie nebo radioterapie. Nicméně ten pacient potřebuje nějakou dobu na to, aby ten organismus po té operaci se trošku sebral, aby se nastartoval imunitní systém a není žádoucí, aby ty další terapie přišly okamžitě po operaci. Proto se třeba vyvíjí materiály, které zajistí to místo, kde byl ten karcinom, proti tomu, aby pokud tam zbyly nějaké rakovinné buňky, aby se dále množily. Tohle jsou jenom příklady začleněných látek. V podstatě na levém snímku je obyčejná kuchyňská sůl, na pravém snímku je to chlorid vápenatý. Ale tímhle způsobem lze do nanovláken začlenit, dá se říct, prakticky veškeré možné typy léčiv. Dokonce některé firmy vyvíjejí materiály, kdy léčivo je velmi obtížně rozpustné, třeba v žaludečních kyselinách, a proto, aby to léčivo mohlo mít rychlejší nástup účinku, tak se začleňuje do nanovláken a tím, že ten rozměr je velmi malý, tak to napomůže tomu rozpouštění té látky. Tímhle způsobem mohou být začleněna i léčiva právě do těch různých krytůran a mohou mít různé účinky. Může to přinášet jednu obrovskou výhodu, a to je úspora. Ať už úspora té léčivé látky
nebo snížení zátěže organismu pro toho pacienta. Tady vidíte takový zajímavý graf, kdy ta červená křivka je rychlost aktivace systému zástavy krvácení a pomocí mikrodispergované oxidované celulózy. Ta modrá křivka, to už je ta samá látka, ale začleněná do nanovláken. V podstatě při stejném množství lze snížit množství té aplikované látky až na 8 až 10%. Podobné poznatky získala paní Tošková, ale ta pracovala s kancerostatiky. Takže si dovedete představit, že by se tím do značné míry i eliminovalo množství vedlejších účinků u látek, které tomu organismu vyloženě nepřispívají. Tak, to bylo asi stručně shrnuto možnosti aplikace nanovláken ve zdravotnictví. Já vám děkuji za pozornost a předpokládám, že buď na mě nebo na kolegyni paní Munzarovou bude řada dotazů, tak jsem s nimi. Tak jsou zde dotazy? Buď paní Munzarové z organizace Nanovia, nebo paní Růžičková. Dobrý den, Krajíček a vás Děčín. Pardon. Já pátrám od před několika lety zjištění vlastně tady těch nanovláken a to bylo někde z Japonska, vlastně to prádlo, které vlastně je proti inkontinenci a tak dále, že pohlcuje pachy a tak a rád bych se k tomu dopracoval, protože to, co jsou běžné plíny, tak vlastně do 2 hodin ztratí vlastně tu funkci ne nasávat, ale nezapáchat. Jestli něco takového se v těch projektech řeší. Děkuji. Nevím, jestli se to řeší, ale myslím si, že do značné míry tenhle problém mohou řešit právě nanočástice stříbra, protože to, proč ten zápach vzniká, je vlivem bakterií, které rozkládají moč na čpavek. A pokud by tam byly nanočástice stříbra obsažené, eliminovaly by množství bakterií, které tento rozklad způsobí. A myslím si, že do značné míry by to mohlo pomoci. To je otázka, no. Vzhledem k tomu, že to je zdravotnický prostředek, tak je možné, že to někdo vyrábí, já osobně o tom nevím. Každopádně, pokud to někdo vyrábí, tak ty registrační procesy, které jsou, nebo vyvíjí, tak ty registrační procesy, které jsou s ním spojené, jsou relativně komplikované. Takže pokud už to někdo vyrobil, tak si myslím, že musí počítat s tím, že ta registrace bude dlouho trvat. Tak tohle je pouze mírně optimistické. Paní Vojtěchová, pokud se nepletu, se chtěla zeptat na další otázku. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jestli použití nanočástic ve zdravotnictví je vázáno příspěvky zdravotních pojišťoven. Jestli máte o tom přehled. Děkuji vám. Jako samostatně nanočástice stříbra nebo jiné nanočástice, pokud vím, se ještě běžně neprodávají a běžně nedistribují. Já teda nevím, jestli máte jiné informace. Nanočástice samy o sobě mohou být zdravotním problémem, protože jsou to částice, které mohou pronikat tkáněmi, mohou proniknout třeba i do plic. Takže trošku se bojím, že tohle na trhu není. Oni mohou být vázány třeba v tom textilu, pak to nebezpečí není. A jestli to hradí zdravotní pojišťovna, o tom silně pochybuju, protože zdravotní pojišťovna nehradí řadu věcí, které by člověk očekával, že běžně hradit bude. Takže byla bych trošku pesimista v tomhle směru. Tak tohle byl mírně pesimistický příspěvek zase pro změnu. Já možná k tomu dodám. Ono samotný nanočástice, jak říká kolegyně, určitě nemůžete nikde koupit, protože samotná manipulace s nima by vyžadovala určitou edukaci. Nicméně myslím si, že na trhu je několik prostředků s různým jodem nebo stříbrem. Jsou to převážně teda krytyran anebo nějaké antiseptické roztoky, které vlastně využívají v odborných ambulancích třeba na péči o rány a je pravděpodobné, že si to můžete i vlastně jakoby koupit. Ale opravdu je to vázáno v těch prostředcích, není to tak, že si můžete koupit jenom nanočástice a nějak si je doma manipulovat, to určitě ne.
Tak, děkujeme za otázku, odpovědi. Další otázka z pléna. Já nevidím, tak pokud ne, tak... To mě překvapuje. Jo, ještě. Dobrý den, vybíral Prodip. Já jenom se zeptám, slyšel jsem něco, nebo vidím tady nějaký živý vysílání. Bude ta přednáška možná potom někde na internetu a tak dále? Přednáška byla předána panu Vintrovi a předpokládám, že bude ve sborníku. Tam je více odborná, já jsem to shrnula přece jenom trošku laicky a trošku rychle s ohledem na časové možnosti. Nicméně pokud si moji i přednášku paní Munzorové chcete přečíst, tak myslím si, že bude k dispozici ve sborníku. Děkuji. Tak tomu vám můžu říct, že máte všichni v tašce sborník, který obsahuje od všech přednášejících příspěvky textové, které jsou, řekl bych, často několikanásobně podrobnější než to, co slyšíte tady na přednášce, takže doporučuji prostudovat ten sborník. A kromě toho středisko Teiresias dělá záznam všech přednášek, videozáznam přednášek, který obsahuje jednak pohled na plátno, na přednášejícího, dále na tlumočníka a ještě běží titulky ze simultánního přepisu. Tohle bude chvíli trvat, než se to zpracuje za několik týdnů, ale určitě to na webu konference INSPO časem uvidíte. A ještě dotaz od neslyšícího nyní. Pan. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, když jsme tady vlastně slyšeli něco o těch různých materiálech, o těch různých výrobcích, které jsou pro nás i třeba často nové. Já jsem se s nimi zatím nesetkal. Ale viděl jsem film, viděl jsem firmu, která, teď si nespomenu úplně přesně, jak se jmenovala, nicméně prodávala takové výrobky, které byly z aloe vera a které vlastně měly jakoby podobné funkce, mi přišlo. Třeba právě z hlediska těch bakterií a tak dále. Chtěl jsem se zeptat vlastně, v jakém vztahu by tyhle ty výrobky z aloe vera a například z těch nanovláken byly. Jaký je v nich rozdíl? Pokud jde o nanovlákna, tak veškeré látky, které jsou v nich začleněné, se uvolňují jinou kinetikou, jinak rychle. V případě hojivých materiálů lze předpokládat, že se budou uvolňovat rychleji, to znamená, bude tam třeba rychlejší nástup účinku. Aloe vera určitě má hojivé účinky, takže předpokládám, že to byly nějaké kryty na hojení ran. Ono se experimentuje třeba i s medem, i med se začleňuje do různých krytů rán, protože tyhle přírodní materiály mají tu obrovskou víru v tom, že většinou vůči nim bakterie nejsou rezistentní, tak jako mohou být rezistentní vůči prostředkům s antibiotiky. Já se omlouvám, ještě máme tady vzadu jeden dotaz. Dobrý den, já se jmenuji Helena Ilavská a mluvila jste o použití nanotechnologií, co se týká... Můžete prosím víc nahlas? Nanotechnologie, které se týkají operací břicha při srůstech. Já už jsem měla tu reoperaci po slepém střevě dvakrát a čeká mě teda třetí, další, mám veliký problémy s tím břichem, všechno je někde jinde, než by mělo být. A chtěla jsem se zeptat, jestli máte nějaký poznatek, nebo jestli už se to používá běžně, když půjdu teď na chirurgii a usoudí teda, že jsem zralá na třetí reoperaci, jestli použijí prostě ty nanovlákna v té síti, kterou tam dávají. Děkuji.
Děkuji za dotaz. A pokud jde o použití nanovláken, vím, že se vyvíjejí ty materiály. Všechny ty materiály, které jsem vám ukazovala, to je spíš taková hudba budoucnosti. Nicméně v současné době neexistuje na trhu jakýkoliv materiál, který by byl 100% účinný proti vzniku těch adhezí. Bohužel je to tak. Mají účinnost třeba 80-90%, ale ta 100% účinnost není a proto je snaha najít materiály, které by byly měly ty účinky lepší. Bohužel zatím v tuhle chvíli právě kvůli tomu, že je to složité z hlediska vývoje a registrací, protože materiály pro technické aplikace vyvinete snadno a dostanete na trh relativně snadno. Zdravotnické aplikace, zvlášť ve spojení s nanomateriály, kde ty regulace jsou přísnější, to je prostě velmi složitá záležitost a určitě to na trhu bude, ale otázkou času zůstává, jak dlouho to bude trvat. Je mi líto. Tak děkujeme za diskuzi, čas se už naplnil. Ještě máme chviličku na jeden dotaz, tady byl pán s otázkou, nebo až potom? Já jenom, abych splnila slib, tak se ptám. Tak splňte slib, jo. Prosím. Děkuji. To bylo tady někde? Dobrý den, já jsem Jaromír Tichý. Já jsem se chtěl zeptat, slyšel jsem o tom, že kromě nanovláken a tady těch materiálů se snaží vědci vytvořit i nanoroboty, nějaké malé programovatelné stroje, které by mohly pomoci v technice i v medicíně. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli o tom také nemáte nějaké informace, jestli bude možno v blízké budoucnosti využít třeba v medicíně opravdu nějaké malé stroje, které budou programovatelné a nějakým způsobem pomůžou člověku v jeho organismu. Děkuju. A tohle není téma, které by mi bylo velmi blízké, ale já myslím, že zatím je to bohužel spíš téma pro vědecko-fantastické filmy. Určitě ty nanoroboty budou, ale řekla bych, že spíš v daleké budoucnosti, než v relativně blízké. Já jsem se právě setkal s různými články, které řešily že už v současné době se řeší třeba možnosti vytváření malých akumulátorů, které by tyto stroje poháněly. Takže z tohoto důvodu mi ten dotaz zajímal. Jo, věřím tomu, že jednotlivé části už vyvinuté jsou, ale myslím si, že na robot, který by měl konkrétní funkci, to je komplexní téma a není to záležitost čistě jenom akumulátorů, ale toho, aby ten přístroj nějakým způsobem fungoval a plnil tu svoji funkci a to se obávám, že opět bych na dlouhou trať. Děkuju. Tak, my děkujeme za diskuzi, za příspěvky Marcely Munzarové z firmy Nanovia, Jany Ružičkové z firmy Pardam, a které přednesly téma technologií, které jsou někde na střednědobém až dlouhodobém horizontu použitelnosti praktické.